Budeš rád vůlu, jo? To je jediný, co budeš rád vůle. Nic jiného ať tě ani nenapadne. Žiju mi, nevím, možná. Uvidíme. Uvidíme, co ti dovolím. Hej, mám vůbec kokmova? Lulu nemám. Ježiši! Tak si kup urychleně. Kurva, ptám se, pojďte mi někdo hrát Lulu, prosím. Kdo mi jde hrát Lulu, čete? Všichni se přihlaste, jo. Nemám Lulu. Nemám Lulu. Já nemám Lulu. Byla tam jediná podmínka. Jediná podmínka. Co má jíst? Enchantra nějakýho. Lumi, víš. Ježiš, on jde na Autiluse, pane bože! Já jsem imbecil, nebo co jsem? Mluvím čínsky. Čete, mluvím čínsky. Fakt, mluvím hodně čínsky, jo? Ale on napíše, že nemá takých supportů! On nemá takých supportů! Ty vole Yasuo, zrovna jsem to Yasuo chtěl banovat tuhle hru. Dobre, bato. Dobre. Lol, ten flash byl trochu pozděno, řekl bych. Co tady furt děláš, kámo? Proč? Proč to neresetnulo? Ježiši Maria, vážně? Já jsem ji zabil. Já jsem mrtvý jenom. Hej, já jdu Rageblade a pak tank. Vaší kurva, vaší. Psal, že ho můžu hrát jak chci. Jo, ok, dobře. Jo, dobré. Ty, já se musím naučit čempy ve slovenštině. Oni jinak vyslovují ty čempy ve slovenštině, jo. Že když řeknu Yumi, tak je to Nautilus, co? Chápu správně. A Windvola, máš kotvůr? Kotvíš? No je tady zase ta Windvola, kamaráde, víš, já prostě nemůžu, ale jakože to je. Hej, ale on prostě jde in do Windvoly, vole. Já nemůžu přes Windvolu. Ne, já jsem furt nevstřebal to s tím, to s tou Lulu, vole. Já jsem nevstřebal to s tou Lulu, co se stalo. Musíme brát Drakio, náš top inti. A na midu máme Svejna, co staví support item. To je nově. Ok, to můžeme zabít. Já mám flash, ty vole. Kámo, nevím, jestli to je dobrý, má zase windwall. Zase nemůžu dávat damage, bro. Proč bys tím ne? Ne? Jsem mohli zabít Yasuo a pak Ailisi, no. Nevadí, jo. Píš slovenský k***a, ne? Ale já zase vinvola jako chlape. Zase vinvola chlape. No, bude dobrý, kámo. Náš to 5-1-5, jo. Do Kejna. Může být 5-5, vej. Windwall. Tak Drakkaro. A trochu se javkuje radši v džungli, než aby šel defnout ten top. Dobrý, jo. Tyjo, přišel vyžrat, ne? Jako tva, to úplně na výžera. Aha.
kurva. Hrozně otravný k***o, to já jdu zase back, už nechoď. To proskočil na tu vardu, vole, třeba. No. Kde se to jasuho, vole. A proč má kila, dívej. Já nevím, šel bych back, možná už je. Pán Billy, děkuju. Ty vole. Ty vole, můžu teda takový donate, už jste neviděl, jak jsem tlustý. Na Instagramu. Tam bych neměl chodit ani, to je mrtvý Aatrox. Ok, pojď ho zabít. Pojď. Aha, čtyři jsou. Hejda. A mají windwallu a klec od Veigara a další věci. Yikes. Budu potřebovat nějaký protect jako no, asi máme něco udělat v té hře. Do té windwally se hraje fakt na p***u. Paráda. Shutdown mi to chtělo no. Z Weigla a z dalších stáčů. Hlavně z Weigla, tam z něho litr no. Já si nemůžu tady hrát do tohohle, to bylo dobrý flash no. Tak jako k***ský hraje do těla těch čempů. Já bych ty killy docela bral no. Jako Matthew tady má snoupé Vánoce, ne vole. No i doslova jsou Vánoce vlastně, takže. Teďka, tady je pohoda. Klidně měj, kámo, klidně měj. Nevím, co zase tak moc jako neprožívám, no, jenom jsem prostě chtěl, aby někdo zahrál Lulu, vole. A on pak řekli, nemám Lulu, nemám Yumi, nemám nic, jdu něco úplně jiného, než jsem ti sliboval, no. Nejedno, jdu to potahat, když Aatrox má 0 milionů. Že já jdu na jednu linku a na druhé nám vemu Tavro. Tady jakoby není nikdo další, kdo by třeba byl schopný ubránit lane, vole. Já mám manu, ale jdem. A flashne, že? Já jdu taky flashnout, vole, mě to nezajímá. Kurva. Nemůžu, kámo. No rozhodně nemůžu. Kdyby aspoň nesplitoval, jenomže oni jdou prostě na top, na mid i na bot. A jak já to mám zkoumám ubránit všechno, vole. Ty máš štěrku, ha? Oh, what? Co bylo? Tak jo, no, to prostě vole. R, Q, hotovo. R-ko a Q-čko, bráko. Ale jako 4-18 Aatrox je docela hustý, no. A jako mě nikdo nefarmí, jako moji lineu, jo, třeba, nebo... Co mi chce říct, borec? Kurva, no. Jejda jasno. Jestli vyvěštíš mi mojí sexuální budoucnost z těch beden na Vánoce, začínám věřit v tyhle ezosky. No tak mě nevěř, protože to jsou... Oni jsou napsaný tak, aby se v nich každej našel, aspoň trochu. Když si přečteš horoskop na tvoje znamení, tak tam vždycky bude něco sedět. Ale když si přečteš na dalších 5 znamení, tak tam taky bude na tebe něco sedět. No je to všechno tak napsaný, aby si každej v tom aspoň něco našel. Chápeš. Potáhl jsem čete. Jestli se vám videa líbí, tak nezapomeňte na like, komentář a odběr. Opravdu to nesmírně pomáhá. Díky.